Vy to, Skaleta. Jo? A co je ti potom? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Nějaký pumpař mě prásknul. Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct, kde mě najdou. Ale neměli tušení, pro koho pracuju, a já jsem jim to nehodlal říct. Fajn, tak do toho. Hej, ty debile, kurva, dělej, co se ti řekne. Hele, Hezoune, pokud nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Tebe dokážu zvlátit i ve spánku a nikdo mě nezastaví. Většinou vy kreténi pochopíte hned, jak to funguje, ale ty jsi snad retardovaný. Za mnou. Vítej doma, spadej do mě. Hele, Hezoune, pokud nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Václav, držte huby, debilové. Jestli víte, co je pro vás dobrý. Tohle měl být můj domov na dalších 10 let. Vypadalo to pěkně na hovno a smrdilo to ještě hůř. Radši bych kličkoval mezi německýma klukama v Evropě. Po 3 dnech Kapitána Stouna bude jakékoliv násilí znamenat, že všichni zúčastnění půjdou na samotku a budou jim hrozit další disciplinární tresty. hledám Lea Galante. O tom jsem nikdy neslyšel. Hele, hledám Lea Galante. Nevíš, kde bych ho našel? Táhni do hajzlu. Hele, hledám Lea Galante. Nevíš, kde bych ho našel? Kurva, vypadni. Kde bych tady našel Lea Galante? Nemám tušení, neotravuj mě. Hele, hledám Lea Galante. Nevíš, kde bych ho našel? Ty vole, jdi do prdele. Dej mi kurva pokoj. Ale potřebuji si promluvit s Lea Galante. Možná. Začíná vám všechna. Má opak koneček. Proč? Nemáte naději. Naději. Já tě znám. Jako
Tak pojď ty přerostlej jdeme. Tohle bude snažší, když jsem mohl brambory, nemá mě do prdele. Malý úplně fudranky, jako se špičem k snídaní. Zabij ho, O'Neille! Nakopej mu prdel, O'Neille! Vyváží si pozitávky! No tak tohle si... Nakopej to tady Hanovi prdel! Sundej ho! Vytopni mu zuby! Zabij ho! Zatrhni mu prdel, O'Neille! Zabij ho, O'Neille! Nakopej mu prdel, O'Neille! Vyváží si pozitávky! Nakopej to tady Hanovi prdel! Ustup! Tak slyšíš mě? Od sebe. Vypadněte! Oba dva půjde do díry. Dneska budeme pracovat na protiútocích. Chci, abys Pepému jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhýbej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, chlapi. Tak do toho. Už jsi unavený, chlapečku? No tak ukaž mi pořádný hák. Zapomněl jsi, jak se bojuje, chlapče? Levej hák, pravej hák. A jej, Pepe! Nevystekuj tu svou zatracenou bradu! Je dobré. No, podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady, Pepe. On není jako většina chlapů. Ještě jednou, Vito. To musel ale. Tak a je to. Učíš se rychle, chlapče. Fajn, chlapi. To by pro dnešek stačilo. Dobrá práce. Jak blízko ses dostal ke Klementemu, Vito? Jak se máš? Jmenuji se Vito. Jo, já vím. Jsem a rád tě poznám. Nechceš si zaboxovat? Jo, proč ne? Víš co? Možná později. Jasně, budu to. Winston nabízí kurz 2:1 proti Pepe. Kdyby Pepe nebyl kámoš, zabit. O'Neille je skurvená bestie. No tak, dalších 20. Dávej bacha, kam jdeš, Vajlo. Možná, že kdyby se zdíval, tak bys mě viděl, debile. Galante, bílý podvodník. Taky? Žluťáci jsou rychlí, malí mizerové. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. No tak, co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho. Až bude oslabený, přestane si dávat pozor. Ukaž jim, že na ně máš. Hele, dostane mi to koláček štěstí, až toho Číňana sežere k snídani. Zmlať ho! Rychle ho zmlať! Tak kopni do něj! Kopni ho do hlavy! Takhle! Dej mu! Cvič. Zabij ho! Pěstí do zubu! Kolenem do boku! Levačkou do krku! Umlať ho k smrti! Bij ho! Bij ho! Jeho mistr
se musím naučit. Hej, co tu děláš? Prohrát s bělochem je nečest. Aj, to by se nestalo, kdyby použil styl tygra. Tak do toho, Skeleto, jdeš pozdě do práce.